Dobrý den, dneska se budeme věnovat druhému zařízení, které je schopno konat kmitavý pohyb, a to kyvadlu. Minule jsme se bavili o mechanickém oscilátoru, když si vzpomenete, tak to bylo závaží, které jsme zavěsili na pružinu a po vychýlení z rovnovážné polohy začalo konat kmitavý pohyb. Dneska kyvadlo je něco, co je zavěšeno na závěsu konstantní délky. Takže konstantní délka a něco. Když se na to podíváte v téhleté situaci, tak to kyvadlo nekoná kmitavý pohyb. Takže jaké síly v tenhle okamžik na to kyvadlo působí? Kreslíme stěžiště a působí všudy přítomná tíhová síla, která míří svisle dolů. A proti ní jde reakce závěsu. Označme ji F s indexem R. Tyto dvě síly jsou stejně velké opačného směru, takže se vyruší. A výsledná síla je nulová. Tím pádem v tenhle ten okamžik to kyvadlo nekoná kmitavý pohyb. Jdeme na druhou situaci, a to, kdy porušíme rovnováhu mezi těmito dvěma silami. To znamená, my to kyvadlo z té rovnovážné polohy vychýlíme. A jakmile pustíme, tak ono začne konat kmitavý pohyb. Takže porušili jsme rovnováhu vychýlením o nějaký úhel. Ten úhel, o který jsme vychýlili z rovnovážné polohy, označme fi a je to takzvaný rozkyv kyvadla. Teď. Až budeme odvozovat, tak se tady dopouštíme určité nepřesnosti matematické. Aby to platilo, to matematické odvození, tak by ten úhel musel být velmi malý, a to menší než 5 stupňů. Kdybych vám kreslila úhel menší než 5 stupňů, tak to na tom obrázku neuvidíte, takže proto ta malá nepřesnost. Takže ještě jednou máme rovnovážnou polohu a o určitý úhel jsme to kyvadlo vychýlili. A ono koná kmitavý pohyb. Ještě se pak klíče půjčím do ruky. Takže se jdem bavit o silách, které na to kyvadlo v této pozici budou působit. Takže všudy přítomná tíhová síla, o ní víte, že míří svisle dolů. Malinko odbočím, síla, vidíte, že píšu šipky, je vektorová veličina. Vy víte, že pokud na těleso působí více sil, že je musíte vektorově složit, tedy s ohledem na jejich směr. My teď budeme dělat situaci opačnou. My máme jakousi výslednici a my ji budeme rozkládat na dvě navzájem kolmé složky. Takže tu tíhovou sílu my rozložíme. Jedna složka bude mít směr prodloužení závěsu, takže já jenom protáhnu, abychom měli směr. A druhá složka bude na ní kolmá. Takže máme označené směry. No a aby platila ta velikost, tak uděláme rovnoběžky s těmi předešlými. Takže teď už tady nemáme tíhovou sílu, ale budeme mít dvě složky. Jedna složka, kreslím ji zeleně, je složka takzvaně normálová. A druhá složka, která je na ní kolmá, je složka tečná.
kreslím ji červeně a bude mít index T. Takže ještě jednou, měli jsme tíhovou sílu, tu jsme rozložili na dvě navzájem kolmé složky. Normálovou, která má směr prodloužení závěsu, a tečnou. Takže tíhová už tam není. Tu normálovou nám vyruší reakce závěsu. Kreslili jsme ji černě, takže i tady ji nakreslím černě a značili jsme ji F s indexem R. No a tím, že tu zelenou normálovou složku vyrušila černá reakce závěsu, tak jediná síla, která nám tady zbyla, je ta tečná složka. A je to ta, která způsobuje ten vlastní kmitavý pohyb. Stejně jako u oscilátoru platí, že ta výsledná síla vždycky míří do rovnovážné polohy. Kdybychom to kreslili na opačné stranu, to vychýlení na opačnou stranu, tak by zase mířila do rovnovážné polohy. Takže tadyhle k tomu obrázku. Vychýlíme-li kyvadlo z rovnovážné polohy, působí na něj tíhová síla. Tíhovou sílu rozložíme na dvě navzájem kolmé složky. Složku normálovou, která má směr prodloužení závěsu, a vyruší reakce závěsu. Druhá složka je složka tečná, která je kolmá na normálovou, míří vždy do rovnovážné polohy, a způsobuje kmitavý pohyb. Takže máme rozebrané síly. No ale každé těleso, které koná kmitavý pohyb, je charakterizováno veličinami, které charakterizují kmitavý pohyb periodou nebo frekvencí. Takže tady nás bude zajímat perioda, tedy doba, za kterou se pohyb toho kyvadla začne znovu opakovat. Jsme v kmitavém pohybu, takže tou dobou je doba kmitu. Ještě se k tomu dneska vrátíme. Takže perioda kyvadla. Víte, že se značí velkým T. A když si vzpomenete na vztah, který jsme si odvodili minule pro mechanický oscilátor, tak to byl vztah 2π a pod odmocninou m lomeno k. Ani jeden parametr se nám tady u toho kyvadla nevyskytuje. Když si vzpomenete, jak jsme kyvadlo charakterizovali, říkali jsme, že je to něco zavěšené na závěsu konstantní délky. Takže pro nás podstatná je tady pouze délka toho kyvadla. A nějak se s tím potřebujeme popasovat. Takže začneme tím, co máme ve jmenovateli, tedy tou tuhostí. Vzpomeňte, tuhost je odolnost pružiny proti deformaci a počítali jsme ji, nebo vyjadřovali jsme si ji jako poměr deformační síly a výchylky nebo protažení, které ta daná síla způsobila. To je ten základní vztah, nebo základní definice tuhosti a teď se to pokusíme aplikovat na to kyvadlo. V čitateli máme sílu, která způsobuje kmitavý pohyb. V našem případě je to tedy ta tečná složka. A ve jmenovateli výchylka, kterou způsobí ta
působící síla, tedy tohleto. Teď tady je právě to, ta nepřesnost. Takže tohleto je naše y. A my potřebujeme nějakým způsobem vyjádřit tečnou složku a nějakým způsobem vyjádřit y. Začneme tím y, protože to je jednodušší. Je to strana proti úhlu. A vy víte, že goniometrická funkce, která do nějakého vzájemného vztahu dává proti stranu, je funkce sinus. Takže tadyhle z toho obrázku, tadyhle máme přepon, nejdelší stranu také délku toho závěsu. Takže když se na to podíváte a chceme-li vyjádřit to y, tak je to L krát sinus toho úhlu fi. Z definice funkce sinus. To byla ta jednodušší varianta, protože to je z toho obrázku dobře vidět. My teď potřebujeme vyjádřit tadyhle tu tečnou složku. Abychom tuhle složku vyjádřili, použijeme tadyhle ten silový rovnoběžník. Úhel fi je úhel, o který jsme vychýlili to, ten závěs z rovnovážné polohy. Když se na ten obrázek podíváte v tom silovém rovnoběžníku, ten úhel fi je i tady nahoře. Řekněme si proč. Protože tíhová síla má vždycky směr svisle dolů a normálová složka měla směr prodloužení závěsu. Takže ten úhel, který svírá délka toho závěsu v rovnovážné poloze a potom vychýlení, musí být stejný jako úhel, který svírá tíhová síla s tou normálovou složkou. No ale tady nám ten úhel moc nepomůže, ale matematicky víte, že ten úhel je i tady. A zase jsme v situaci, že hledáme stranu, která je proti tomu úhlu. Tím pádem stejné vyjádření, tečná složka bude nejdelší strana, tedy přepona, což je ta tíhová síla, krát sinus toho úhlu. Takže FG krát sinus fi. Úhly jsou stejné, takže funkce sinus úhlu se nám pokrátí a zůstalo nám tam za tuhost tíhová síla lomeno délkou. No a tíhová síla je hmotnost tělesa krát tíhové zrychlení. A tuhle tu část my si dosadíme tady do té periody. Takže T se rovná 2π odmocnina, hlavní zlomková čára, v čitateli máme hmotnost a ve jmenovateli m krát g lomeno l. Upravujeme složený zlomek, součin vnějších členů, tedy m krát l, dělíme součinem vnitřních členů, tedy m krát g. Pokrátíme hmotnosti, protože u kyvadla jsme o hmotnosti ničeho nehovořili, a dostaneme vztah 2π pod odmocninou l lomeno g. Takže jsme u vztahu pro výpočet periody. Takže ten vzoreček já tady připíšu 2π pod odmocněnou L lomeno G. Když se na to podíváte, tak je to perioda,
Tedy doba, za kterou se pohyb začne znovu opakovat. A perioda charakterizuje kmitavý pohyb, takže je to doba kmitu. Když převrátíte periodu, dostanete frekvenci. Takže převrátíme. Je to jedna, je to dvě pí. A dostanete frekvenci, která musí být v kmitech za určitý čas, ideálně v kmitech za sekundu. Tady to zdánlivé držení se kmitu zdůrazněno, tak tadyhle k tomu obrázku existuje kyvadlo, kterému se říká sekundové kyvadlo. A z té definice sekundové kyvadlo je kyvadlo, jehož doba kivu je jedna sekunda. Je to kyvadlo, není to kmitadlo. A teď ten rozdíl. My tady se bavíme o periodě, tedy o době, za kterou se ten pohyb začne znovu opakovat. To znamená, vychýlíte ho a aby proběhl kmit, musí se vrátit do původní polohy. Takže z téhleté krajní polohy šel do druhé a zpátky. Tohle je kmit. S tím počítáme. Takže tohle je kmit. A pokud je to jenom z jedné krajní polohy do druhé, to znamená z téhle sem, tak je to kiv. Takže když se na to podíváte, tak každý kmit je tvořen dvěma kivy. Znovu se vracím k tomu sekundovému kyvadlu. Ještě jednou. Sekundové kyvadlo je kyvadlo, jehož doba kivu je jedna sekunda. Tedy pohyb z jedné krajní polohy do druhému trvá jednu sekundu. Ale my tady pracujeme s dobou, za kterou se pohyb začne znovu opakovat, tedy s dobou kmitu. Takže pokud kyv trvá jednu sekundu, tak kmit musí trvat dvě sekundy. Sekundové kyvadlo. A začneme tím, že budu chtít, abyste určili délku sekundového kyvadla. Takže ještě jednou, první příklad. Určete délku sekundového kyvadla. Záleží na vás, jestli budete pracovat se vztahem pro periodu nebo se vztahem pro frekvenci. Pokud jsme si tady, myslím si, že dost důrazně řekli, že sekundové kyvadlo je kyvadlo, jehož doba kivu je jedna sekunda, tak pokud budete pracovat s periodou, tak za tu periodu, dobu kmitu, musíte dosadit dvě sekundy. Pokud byste počítali s frekvencí, tak by to byla jedna polovina hercu. Takže tenhle ten příklad spočtete sami, kdybyste si nevěděli rady s úpravou, tak se u dalších příkladů k tomu vrátíme. Ještě jednou vezmu do ruky tadyhle to kyvadlo. Když se podíváte, na čem závisí perioda, tedy doba kmitu kyvadla, je jasné, že jediný parametr je délka toho kyvadla. Máme ho v čitateli, takže přímá úměra, je tam samozřejmě ta odmocnina, takže to není úplně lineární závislost, ale čím delší bude kyvadlo, tím delší bude jeho perioda.
A poslední věc, než půjdeme na počítání příkladu, je zákon zachování energie, mechanické energie při tomto kmitavém pohybu. Vy si vzpomenete, zákon zachování energie říká, že celková mechanická energie při všech mechanických dějích je konstantní. To znamená, součet kinetické a potenciální energie zůstane stejné. Ale může se měnit jednotlivý typ energie. Kinetická se přemění na potenciální a naopak. Takže když zůstaneme u toho kivadla a vychýlíme a koná kmitavý pohyb, tak si představíme, že v okamžiku, kdy je v té maximální vychýlené poloze, je nejvýš nad podložkou. Tudíž má největší potenciální energii. A naopak, když sledujete pohyb, tak v té krajní poloze se na okamžik to kivadlo zastaví, protože směr vektoru rychlosti se mění na opačný. Tudíž má nulovou kinetickou energii, protože se zastavilo. Naopak při průchodu rovnovážnou polohou, tedy v okamžiku, kdy to kivadlo je nejníž, tak má minimální potenciální energii a naopak maximální kinetickou. Když bychom se bavili o tom, kde tohle toho jevu využíváme, tak při hodinách tělocviku, když jste se houpali na kruzích a seskakovali bezpečně z kruhu, tak je to ten okamžik, kdy jste nejvýš nad podložkou. Je to sice nejvýš nad zemí, ale vzhledem k tomu, že jste na chviličku v klidu, tak ten seskok je v takzvaném mrtvém bodě a je pro vás nejbezpečnější. Že když byste seskakovali v okamžiku, kdy jste sice níž nad podložkou, takže psychicky to je samozřejmě pro člověka lepší, ale musíte si uvědomit, že máte nějakou rychlost a ten okamžik, ten seskok není tak bezpečný a tak správný, jako by měl být. Takže to je ještě zákon zachování energie při kmitavém pohybu a jdeme na ty příklady. Takže jdeme na příklady. První už máme v té výkladové části a to délku sekundového kivadla. Takže tam budu chtít jenom výsledek, ale pokud byste si nevěděli s vyjádřením té délky, tak toho spočítáte až tadyhle poté. Druhý příklad. Určete délku kivadla, které vykoná a za prvé 54 kmitů za minutu a za druhé 54 kivů za minutu. Tyhle ty dvě veličiny jsou v nějaké, sice nevhodné, ale v nějaké formě frekvence. Když si vzpomenete, tak jsem při výkladu zdůrazňovala, že tu frekvenci musíte mít v kmitech za nějaký časový interval. V základních jednotkách, v hercích, tedy v kmitech za sekundu. Takže pouhý pohled říká, že ta varianta A je ta lepší. Takže když si k tomu Ačku napíšete, že frekvence je 54 kmitů za minutu, a převedete na kmity za sekundu, tedy vydělíte 60, tak dostanete 0,9 Hz. A to je to podstatné. Takže připomenem vzoreček pro periodu, který jsme si odvodili. A buď máte dvě možnosti, buď si tadyhle z frekvence vyjádříte periodu a spočítáte délku, anebo si převedete vztah pro periodu na frekvenci. Je to jedno, záleží na vás, co se vám líbí víc. Tadyhle vyjádření té délky z frekvence bude obtížnější, takže vám ukážu vyjádření z frekvence, ale je to jedno. Takže neznámá pod odmocninou a ještě ve jmenovateli. Takže postupně, omlouvám se těm, kteří jsou rychlejší
ale tím, aby to tady bylo vidět všechno, tak to uděláme postupně. Takže první krok umocníme na druhou. Nezapomeneme, umocníme všechno na druhou. Takže F na druhou se rovná 1 lomeno 4 pi na druhou. Víte, že už u mechanického oscilátoru jsem vám říkala, že častá chyba, že zapomenete umocnit i to pi a G lomeno L. Vyjadřujeme L, takže rovnici vynásobíme L. Takže F na druhou krát L se rovná G lomeno 4 pi na druhou. No a teď už jenom vydělíme F na druhou. Takže L se rovná G lomeno 4 pi na druhou F na druhou. Takže poté, co dosadíme tíhové zrychlení v našich podmínkách 10, 4 pi na druhou krát 0,9 na druhou. A vyjde vám v metrech délka kyvadla, které za jednu minutu vykoná 54 kmitů. Takže to je ta první část. A teď jdeme na tu druhou. Za B bylo 54 kivů za minutu. Když si vzpomenete, tak když jsem vám kreslila, co je kiv a co je kmit, tak jsme říkali, že každý kmit je tvořen dvěma kivy. To znamená, kivů je víc než kmitů, a to dvakrát. Takže 54 kivů za minutu znamená 54 děleno dvěma, tedy 27 kmitů za minutu. No a teď už jenom vydělíte 60, takže 27 lomeno 60 a v hercích budete mít tuto frekvenci. Takže úplně stejným způsobem spočítáte délku kyvadla, jehož, znova říkám, frekvence je 54 kivů za jednu minutu. A pak můžete přemýšlet, které z těch dvou kyvadel je delší a proč. Říkali jsme, závislost periody na délce je přímá, na frekvenci bude nepřímá. Takže tohle bylo jenom pracování se vzorečkem. A jdeme na třetí příklad. U vás, tedy jak vás znám, nejméně oblíbený, protože to bude v obecném tvaru. Takže třetí příklad. Periody dvou kyvadel jsou v poměru 2:3. V jakém poměru budou jejich délky? Tím, že poměr period máme v poměru celých čísel, tak i poměr těch délek bych chtěla v poměru celých čísel. To znamená 1:3, 5:4, ale ne třeba 1,15 nebo něco takového. Takže jak si s tímhletím poradit? Vyjdeme ze vztahu pro periodu a my chceme délky, takže délku vyjádříme. Teď je ten druhý případ vyjadřování, takže zase postupně T na druhou se rovná 4 pi na druhou krát L lomeno G. Vynásobíme G. T na druhou krát G se rovná 4 pi na druhou krát L. No a chceme L. Takže T na druhou krát G lomeno 4 pi na druhou.
Ono už z tohoto pohledu byste někdo z vás mohl, nechci říct tipnout, protože ono je to počítatelný, mohli říct správnou odpověď, v jakém poměru budou ty dálky. My si to ukážeme postupně a pak se k tomu v uvozovkách selskému rozumu vrátíme. Takže chceme poměr délek. Takže L1 ku L2. Za to L1 dosadíme tento výraz s indexem 1 u veličin, které má smysl indexovat. Vzhledem k tomu, že tíhové zrychlení je pro obě kyvadla stejné, 4π na druhou je také stejné, tak indexovat budeme pouze to T. Takže do čitatele hlavního zlomku píšeme T1 na druhou krát G lomeno 4π na druhou. Ve jmenovateli totéž s indexem 2, takže T2 na druhou krát G lomeno 4π na druhou. Upravujeme složený zlomek, takže součin vnějších členů T1 na druhou krát G lomeno 4π na druhou, dělíme součinem vnitřních členů 4π na druhou krát T2 na druhou krát G. Pokrátíme, co můžeme, takže 4π na druhou G. A po úpravě nám tam zůstalo T1 na druhou lomeno T2 na druhou. No a když dosadíme, T1 bylo 2 na druhou, ve jmenovateli 3 na druhou, takže poměr 4 ku 9. Takže vracím se k tomu, co jsem říkala, že se nechalo odhadnout, čím delší kyvadlo, tím větší nebo delší perioda. Takže je to tak, perioda toho druhého kyvadla je větší, vidíte, že i délka je větší. A vzhledem k tomu, že ty délky jsou pod odmocninou a chceme-li to L vyjádřit, tak je to T na druhou, takže vidíte, že ten poměr 4 ku 9 vychází vlastně jenom z umocnění těch period. A ve stejném poměru. Kdyby tenhle ten poměr byl poměr frekvencí, tak by to bylo přesně opačně, protože když si vzpomenete na vzoreček pro frekvenci, tak je to 1 lomeno 2 pi, což nás netrápí, ale G lomeno L, a L je ve jmenovateli, takže ten poměr, ten poměr by byl na druhou, ale opačný, takže 9 ku 4. Tadyhle na to se koukněte, aby vám to bylo jasné, já vám pak pošlu příklady na procvičení, ale jde o to, jenom abyste věděli, jakým způsobem se k tomu dopracujeme a z čeho ten poměr vychází. Takže tímhle tím máme kapitolu Kmitavý pohyb hotový za sebou a půjdeme příště pokračovat mechanickým vlněním. Takže děkuju.